Panej, úplně strach, protože na tom grevlu tvrdý. Vladimír Homolka, druhý v kategorii 30 na grevlu, ale Arlejka, to není člověk, díky. To je Bůh, on není nosič ryb, nosič vody, on je nosič. And the winner of the men's 50 kilometers gravel 19 to 39 years, Jakub Jirků from MTBS.cz Racing. Jakub Jirků zastavil časomíru za 2 hodiny 29 minut a 1 vteřinu. Vladimír Homolka 3:45:06 a Jan Rosena 3:45:47. Někdo nám chybí, Jan Rosena. To byla docela dřina. Jo. No, to bylo hrozný. Takhle ty ceny jako nebudeme vyhazovat, že jo? Myslím, To zvládnem. Děkuju. Super. Jakub Jirků, Vladimír Homolka a Jan Rosina, nejlepší gravelisti 19-39 let. Once again, applause for Jakub Jirků, Jaký jsi odpláštěn? Jo, Jan ale Rosina. Maxis Rambler. Jo. No a pojďme na kategorii zkušenějších gravelistů. Místo 3. obsadil Jiří Duchek, KL Sportclub.